Hezký den. Dnes budu odpovídat na otázku Martiny, o které si myslím, že s ní bude rezonovat řada dalších žen tím či oním způsobem. A ona mi píše, mám přehnaná, nereálná anebo nesmyslná očekávání, která se týkají manželovy intimity a blízkosti. Nerozumíme si, co jeden opravdu potřebuje. Nebo jsem jen náročná hysterka a mám opustit všechna očekávání, nic lepšího už neočekávat a žít jen přítomným okamžikem. A pak je to takové vysvětlení, je nám oběma 40, známe se už 30 let, jsme spolu od puberty, jsme svá první láska, absolvovali jsme i různé programy, jako retreat pro páry. A dobře si rozumíme, on je citlivý člověk, zodpovědný a tak dále. Ale pak, kde je zakopaný pes? Vím, že mým jazykem lásky je pozornost. Když jsme někde spolu sami, máme na sebe čas a věnujeme se jeden druhému, jsou to úžasné chvíle. Oba víme, že si potřebujeme na sebe ten čas udělat. Ale když se pak vrátíme, čekám, že ten pěkný čas bude pokračovat dál. Že si i nadále přes všechny naše i sexuální problémy budeme blízko. Ale pak po několika dnech obvykle přichází pro mě těžký pád. Ztrácím manželův zájem. Manžel je najednou líný zorganizovat si čas tak, abych tam měla nějaké stálé místo. Vzdalujeme se sobě a já si připadám jako prosebník a loudil, když se snažím být mu blízko. Například spí z lenosti v obýváku na sedačce, místo, aby šel za mnou do ložnice. To je naše věčná hádka a pro mě těžko snesitelná situace, kdy se cítím naprosto odmítnutá. Ale pro něj jsem hysterka, která s tou blbostí jen pořád nesmyslně otravuje. A já jen potřebuju mít ho blízko, když se po celém dni v 8 hodin večer vrátí domů. To pak bývám naštvaná, cítím se od něj daleko, nemilovaná, frustrovaná. A jak jsem pak naštvaná a nedokážu s manželem mile komunikovat, naše propast se jen zvětšuje. A já jsem ještě víc naštvaná a on taky. Takže spirála, ze které nejsem schopná jednoduše vystoupit. Co mám tedy dělat? Nečekat, že se něco zlepší, nemít žádná očekávání? Mám se víc soustředit na sebe a děti? Mám chodit cvičit? Uspořádat si čas podle svého a s manželem vlastně moc nepočítat? Nebo jsem opravdu jen sobecká hysterka, která očekává nějaký nereálný, idealistický, blízký vztah? Vlastně mi jde o to, jestli se mám dál o něco vůbec snažit. Případně o co? Vyzkoušela jsem toho už mnoho a byla jsem pak ještě víc zklamaná, když vše fungovalo jen chvíli a o to těžší byl pád dolů. Tak. Ta situace, která je popsaná, já věřím, že ji nějakým způsobem znám mnoho žen. Ono je tam totiž popsáno několik principů, které jsou nám takové vlastní, co se týká ženského a mužského prožívání. A narážíme na ně v různých formách znovu a znovu. Protože ty si, Martino, psala, že jste byli na retreatu pro páry a pokud si vzpomeneš na výuku o polaritě, tak tam jsme mluvili o tom, že pro ženu je velmi stěžejní kvalita nebo motivace, touha a radost z plnosti, zatímco pro muže z prázdnoty. A ta plnost je plnost aktivit, plnost pozornosti, plnost ledničky, plnost šatníků, plnost hezkých zážitků. A na druhé straně ta prázdnota, na té mužské straně, je o klidu. Je o tom, že mám svobodu od. Jo? To ženské je, že se chci vztahovat k, chci být spolu, chci něco prožít, chci se propojit s někým, s něčím. Zatímco ta hluboká primární mužská tendence, nebo maskulinní bychom mohli říct, protože my ženy to v sobě máme taky do určité míry, ale míň většinou, tak ta maskulinní tendence je o tom být v klidu, být v prostoru, kde se nic neděje, kde nemusím na nic reagovat, kde jsem svobodný od. A tyhle naše dvě tendence na sebe mohou narážet, obzvlášť pokud máme ve vztahu dobrou polaritu, že se přitahujeme, že máme tu odlišnost mezi sebou, ale tady právě se můžeme cítit zraňování. Dalo by se říct, že čím vyšší je naše odlišnost a tím pádem i potenciál pro přitažlivost, tím náročnější mohou být i ta nedorozumění a zklamání, která souvisí s tím, že zkrátka máme odlišná očekávání a odlišné touhy. Ta ženská touha by se dala popsat jako touha po propojení, touha po blízkosti,
touha potom něco z hezkého spolu prožívat a ta mužská touha jako touha mít klid, touha spočinout, touha nebýt rušen, touha nemuset nic dělat. Jo? A tohle pozorujeme ve vztazích, pozorujeme to v našich životech v mnoha různých formách. A to naše soužití může být takovým tancem mezi těmito dvěma potřebami. A proč to říkám? Říkám to proto, že když muž se svalí na ten gauč a usne tam a vlastně nevytváří žádnou velkou aktivitu pro to, abyste se líp potkali, abyste se víc propojili, abyste spolu něco hezkého zažili, tak jedná velice maskulinním způsobem. Pochopitelně, kdybych mluvila s ním, tak mu řeknu, víš, žena potřebuje hodně tvé pozornosti, tak když se vracíš večer domů, měl by si najít nějaký čas, kdy se té ženě budeš naplno věnovat. I kdyby to měla být půl hodina tvé plné pozornosti, tak je to lepší než několik hodin takového rozplyzlého nic, kdy sice spolu jste ve stejném prostoru, ale ty si ji vlastně nevšímáš. A nicméně se neptá muž, ptá se žena. Jo, ale tohle je vlastně taková odpověď nebo zvědomění pro muže, kterým se může zdát, že jejich žena nikdy není spokojená. Jo, z prožitku muže, ta perspektiva muže je, ona nikdy není spokojená. Už jsme s ní byli. Třeba už jsem s ní byl na kurzu, na retreatu pro páry jsem s ní byl. Dělal jsem s ní vědomí milování, byli jsme tady na tom vejletě, dělali jsme spolu tohle. A jí to pořád není dost. Jo, taková ta hluboká mužská touha je, hurá, tak já to udělám a jednou provždy budu mít klid. Ale já když to řeknu trošku s nadsázkou, tak říkám tomu muži, no to by si ale musel žít s nějakým kamarádem, protože ta žena, ať jí dáš cokoliv, ona vždycky bude chtít víc, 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 víc. To je ženská podstata a i když už je to skvělý, i když už máte nádherný vztah, i když už máte nádherný milování, ta ženská podstata je o tom, že ona si řekne, wow, to bylo krásný, tyjo, teďka ten orgasmus, tohle, no to je nádhera. No a co tu máme dalšího? Jak to udělat ještě lepší? Jak to udělat ještě krásnější, jak to udělat ještě intenzivnější, hlubší, láskyplnější, jo? Ta ženská tendence se vždycky, dříve nebo později, bude ptát na to, a jak to může být ještě víc, víc něco, jo? Víc pozornosti, víc lásky, víc hloubky, víc intenzity, víc radosti. Zatímco ta základní mužská otázka je, jak můžu mít od všeho klid, jo? To říkám trošku takovým zemitým způsobem, ale ta mužská touha je, jak můžu mít klid? Jak můžu být v tom tichu? Jak to můžu udělat, aby mě nic nerušilo? Aby po mně nikdo nic nechtěl? Jo? Proto muži chodí na ryby ve 4 ráno, když ještě ani ptáci nezačali zpívat pomalu. Jo? Když je úplně ticho, celý svět spí a nikdo a nic je neruší. A když jdou na ryby s kamarádem, tak oni si nepovídají spolu. V žádném případě. Dokážete si představit dvě kamarádky, jak sedí na rybách a mlčí? Totální nesmysl. Ženy by si povídali, my bychom ten čas zaplnili, my bychom si toho spoustu řekli o tom, co jedna cítí, co druhá prožila, co si kdo myslí, tadadadada. Ale ti rybáři, muži, oni nemluví, protože oni si užívají to ticho, ten klid. Jo? To, žena si to užívá taky v případě, že je přetížená, že je trošku v depresi, že je vyhořela. Jo? Jinak ta přirozená ženská aktivita je o tom, povídáme si, máme se rádi, sdílíme. Tadadadada. A tohle často chceme po našich partnerech. Buď tady se mnou, pojď si se mnou povídat, vyjadřuj mi, jak mě máš rád, dotýkej se mě. A ten muž, on to dělá rád, ale pak potřebuje pauzu. Jo? A tady v té otázce padlo, že muž se vrací v 8 hodin večer domů. Takže já úplně chápu, že na tu ženu je to pozdě, jako to nezbývá moc hodin z toho večera. A na druhou stranu, pro toho muže je to dost málo času večer na to, aby on mohl nějakým způsobem spočinout. Pravděpodobně on teda přichází večer domů s takovou nadějí, že konečně bude mít klid. Po tom celém dni, že konečně bude mít klid, ticho a klid, že se nebude muset nikomu a ničemu věnovat, ale mýlí se, protože tam je ta jeho žena, která potřebuje pozornost. Takže, kdybych mluvila s mužem, tak zase řeknu, víš, zkus si zařídit ten svůj časový plán tak, aby si měl prostor jak na práci, tak na sebe, tak na tvoji ženu. A mezi prací
a ženou, než přijdeš domů, si dej něco, kde můžeš být v klidu. Jdeš do lesa, jdeš se projít, jdeš běžet, jdeš si někam sednout a mlčet. A tam si vlastně dopřeješ ten svůj klid, kdy po tobě nikdo nic nevyžaduje. Ale když přicházíš domů, tak si připravený alespoň na nějakou vymezenou dobu tam být plně se svojí ženou. A nestačí jí tu pozornost dát jednou. A pak už to bude navždy dobrý. Ona tu pozornost chce každý den. Jo? Každý den znovu a znovu. A tohle je důležitý pro muže vědět. A je, jako jo, je to trochu nepohodlný, ale zrovna tak je nepohodlný, jako když si někdo řekne, tak jo, budu mít lepší kondičku, budu chodit každý den běhat. No tak je to taky nepohodlný. Není to pohodlný vstát třeba v 5 ráno a když prší, vzít si pláštěnku a jít běžet, jo? Ale je to důležitý proto, abychom ten vztah opečovali. Tak to jsem dávala rady zatím spíš na tu mužskou stranu, nebo takové to zvědomění, co se děje pro muže. A i pro ženy, abyste slyšeli, jak muž tu situaci pravděpodobně vnímá. A že chce mít ten klid, jo? Ale taky rozumím tomu, že když mu ten klid dopřejete, tak se možná stane to, že po určité době ten vztah přestane být vztahem, že budete takový spolubydlící. Tak je tam ta přirozená touha ten vztah kultivovat, pečovat o něj. Jo? Ta ženská část v nás je orientovaná na vztahy, na lásku a my máme přirozenou tendenci o ten vztah pečovat, vyživovat ho. Zatímco, znovu to zopakuju, mužská přirozená tendence je orientace na svobodu, mít pokoj od, mít klid od, jo? A tam to na sebe může narážet. Nicméně, když jsi žena, co by si v dané situaci mohla dělat, aby tě ta situace tolik netrápila? Já bych se zaměřila na dvě věci. Zaměřila bych se jednak na to, jak víc přilákat tu mužovu pozornost, a současně bych se zaměřila na to, jak nebýt závislá tolik na jeho pozornosti. A mám pocit, že je důležité obojí. Když mluvím o tom, jak nebýt závislá tolik na té jeho pozornosti, to říkám proto, že je dost pravděpodobné, že jo, jasně, on leží na gauči, on usne na gauči, nespíte spolu v ložnici. A mnoho žen by si řeklo, jo, já jako chci sdílet to manželský lože, chci být spolu. Ale ne každá žena by tam měla takový jako propad, jo? Takový pocit, jako že on mi to dělá snad schválně, nebo pocit nějakého hlubokého zranění. A to si myslím, že je ta osobní část, která může souviset s osobním životem, s osobním příběhem, může to souviset i s dětstvím, může to souviset s tím vztahem k tátovi, který tam třeba právě taky nebyl, jo, nějakým způsobem. Často zjistíme, že nás na našem partnerovi štvou věci, které nebyly ani u našeho táty. Jo? To, co nám táta nedal, tak nám ten partner jak kdyby nedává. A tím pádem tam může být takový pocit, jako on si mě nevšímá, on mě nemá rád. Jo? A to je vlastně ta chyba. To je ta chybná část té interpretace. On mě nemá rád a proto je to tak strašně bolavý. A je dost pravděpodobné, že ten prožitek toho on mě nemá rád je mnohem starší než vztah s tím partnerem a vlastně to spíš je zakořeněno v našem dětství nebo zkrátka v některých předchozích situacích našeho života, ale protože je to zranění, tak nás to bolí znovu a znovu a my to projikujeme na toho partnera. A to způsobí, že z toho, že on usíná na gauči a žena mu musí říct, pojď za mnou do ložnice, nespí na tom gauči, tak místo toho, že je to prostě ta realita, aha, on usíná na gauči a já mu musím říct, aby šel do ložnice, OK, tak když je tam to zranění, tak to zranění navíc přispěje k tomu, že to začne být takové drama, jo? Že to je najednou víc dramatické, ještě víc bolavé. A tohle je jedna z částí, kterou jako žena můžeš ovlivnit. Ty můžeš pracovat na tom, aby si to, co on dělá a nedělá, nebrala osobně. Aby to nešlo tak nadřeň, aby tě to nevysilovalo emočně, aby tě to nevysilovalo energeticky. Aby to bylo, že se pak ve výsledku jenom podíváš a řekneš si, aha, už zase spí na tom gauči, no tak jo, tak já ho jdu zbudit, pojď brouku, jdeme do ložnice. A je v tom lehkost, jo, není v tom, a ty mě nemáš rád, tolikrát jsme se o tom bavili, bla, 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 bla.
A vlastně ten rozdíl je, že já nějakým způsobem zahojím to svoje zranění, které když tam není, tak mi to umožní tu situaci vidět takovou jednodušší, takovou, jaká je, a mít tam třeba i nadhled, mít tam humor, což pochopitelně usnadní jakoukoliv další interakci a vůbec to i podpoří jeho chuť nezůstávat na tom gauči a být s tebou v ložnici. Když by se mě ptala, jak podpořit to léčení těch zranění, je to hodně o zvědomování se svých vlastních pocitů, je to o tom nebojovat se svými emocemi, dovolit si je vnímat, dovolit si je pozorovat, dovolit si je prožívat a nesnažit se je analyzovat, jakože co to je, proč to je, kdo za to může, ale dovolit si je zažít, prožít, a současně přitom pozorovat. Jo, to je jako velká, velká část toho léčení. Když by si chtěla jít dál, tak v kurzu Láska je tvůj zdroj ve vztahu. Já se zaměřuju právě i na ty léčivé aspekty vztahu k mužům. Vztah k tátovi, vztah k partnerovi nebo i k bývalým partnerům. Protože ta zranění, která jsme prošli, prožili, ať už vědomě nebo nevědomě, ve vztahu s tatínkem, tím, jak tam byl, tím, jak tam nebyl a tím, co na nás třeba kladli jako nároky, tak my pak máme tendenci je projikovat i na ty muže v našem životě. Takže velká část toho kurzu je i to o takovém hojení toho, co jsme ve vztahu s muži a s tátou prožili. A plus je tam i ta část, kterou částečně znáš z retreatu pro páry, ale ještě jinak pojatá, která ti vysvětluje, jak vlastně ten muž prožívá, jak vnímá. Protože ten muž opravdu vnímá úplně jiným způsobem tu realitu a váš vztah. A my děláme chybu, když tak tiše předpokládáme, že ten druhý to přece musí vnímat tak jako my, ale ne. On stejné věci interpretuje úplně jiným způsobem. A naopak. No, takže to je jedna část, kterou můžeš udělat, že si zvědomíš, aha, to, že mě to takhle trýzní, to, že mě to takhle jde až jako nadřeň, že mě to takhle vysiluje, ta moje reakce vlastně nemusí být tak intenzivní. Možná to nesouvisí tolik s mým mužem nebo s tou naší situací, ale souvisí to se mnou a s tím, co jsem prožila v životě dřív. Jo? A jak už jsem říkala, dovolíš si vnímat ty svoje pocity, dovolíš si je cítit a současně je vidět s takovým zájmem, takový, aha, to je zajímavý, tyjo, takovouhle reakci na to mám, to je zajímavý. A nesnažíš se tak nereagovat, nesnažíš se cítit něco jiného, než co se pro tebe děje, ale dovolíš si to vnímat. No a potom jsem říkala, že se zaměříš i na to, jak třeba víc té jeho pozornosti získat. A typicky na sebe přitahujeme mužskou pozornost tehdy, když jsme živější. A to živější znamená, když jsme víc ve svém těle a když jsme méně v hlavě. Ono to i navazuje trošku na to, co jsem říkala. To, že si dovolíš svoje pocity cítit, prožít a ne o nich přemýšlet. Jo, já jsem říkala, že je pozoruješ, ale pozorování není přemýšlení. Pozorování je, aha, takhle to je. Přemýšlení je, teďka cítím tohle, proč to cítím? Může za to tohle, může za to tamto, tamten, jo? Tak tohle přesně neděláš, ale dovolíš si prožívat v těle. Čím víc prožíváš v těle, a tím víc přirozeně muž je magnetizován, aby ti věnoval pozornost. Jo? Jako, to je zákon. Muž anebo muži obecně vždycky, když je dáte, předně dáte skupinu žen, tak oni přirozeně zaměří tu pozornost na tu ženu, která bude nejvíc v těle, která bude mít živý to tělo. Každá buňka těla bude žít životem. Jo? A to je jak záře, jak svíčka, jak něco, na co on přirozeně zaměří svoji pozornost. A to je tedy to, co ty by si mohla kultivovat ve svém životě, nejenom kvůli němu, nejenom kvůli tomu, aby ti pozornost dal, ale proto, aby si se cítila dobře. Takže bych se vrátila třeba i znovu, ty si psala, že si prošla i kurz Láska je tvůj zdroj, takže já bych se vrátila k tomu, co si prožila v kurzu Láska je tvůj zdroj a opravdu si zopakovala znovu, prošla si ty meditace, které se týkají
té lásky k sobě, péče k sobě a udělala i znovu ty kroky, opakovala je, takovou výživu, jo, opravdu si říct, aha, teď já můžu být šťastná, i když můj muž leží na gauči a jak to mám udělat, jo, a opravdu jako dosycovat to, ale nemít to jako nějaký seznam úkolů, takže to-do list za prvé, za druhé, za třetí, ale dělat to proto, aby si se cítila dobře. A tohle je nejenom pro tebe, to je pro všechny ženy. Neptej se sama sebe, dělám to dobře, ale cítím se dobře. Mnoho žen je dneska tolik orientovaných na to, aby věci správně udělali, aby něco splnili, aby dosáhli nějakých výsledků, aby ty věci dělali dobře. A to je cesta do pekel, protože nás to vzdaluje ukotvení se v sobě a radosti. Naopak, když se podíváme na to, aha, co můžu udělat pro to, abych se cítila dobře, aby mě bylo dobře, tak tím proměňujeme celý náš život. Protože když dokážeme spočinout v tom, že je krásně, tak nám je krásně a současně najednou získáváš i v tom vztahu s mužem a v dalších vztazích to, po čem si vlastně toužila. Jo, najednou ty magnetizuješ lásku, pozornost a tak dále. Ale vyvěrá to z nás samotných a to chci zdůraznit, že je to opravdu taková praxe naladění se na to, že vědomně kultivuju ve svém životě radost a potěšení. A i to je návyk. Jo? Tak jako víte, že jsou třeba lidi, kteří vždycky na všechno nadávají. A i když je prostě všechno úplně super, tak oni tam najdou nějakou mouchu a nadávají a stěžujou si. Někdo máte takový třeba rodiče, jo? A sami víte, jak vám to leze na nervy, když se někdo takový ve vašem okolí objeví, nebo kolegyně v práci, furt na všechno si stěžuje. To je návyk. To není o tom, že ona by měla horší život než ostatní. Ona je zvyklá dívat se na to, co je špatně. Ale návyky můžeme měnit. Tak si vytvoříme návyk, že hledáme to, co je dobře. Hledáme návyk cítit se dobře. A to není nějaký sluníčkový potlačování reality. To je opravdu schopnost zodpovědnosti za to, co prožíváme a takovej vnitřní trénink nestrácet svoji energii nějakým nesmyslným točením se v kruhu emočním. Jo? A to neznamená, že byste se nikdy nevztekali, neznamená to, že byste nikdy neplakali. Vždycky v našem životě budou události, které jsou k vzteku nebo které jsou smutné. Ale ten rozdíl je v tom, kolik tomu dáme pozornosti. A jestli něčemu bolavému, co se nám stalo, jestli tomu dovolíme, aby to sežralo zbytek našeho života, anebo jestli to odbrečíme, odvstekáme, necháme to plynout, ale vrátíme se k tomu, že jako základ našeho emočního prožívání je radost. A potěšení. To slovo potěšení mám ráda v kontextu žen, protože ženy opravdu hodně žijí dneska v disciplíně a takovém sevření. Ale to, co potřebujeme masivně, jo, v celé naší společnosti, je, aby ženy byly víc uvolněné, aby byly víc spokojený ve svém těle, ve svém životě, ve svém bytí. A to je pak i to, co vyvolává zájem muže. Muž přirozeně se bude zajímat o ženu, která je spokojená. Jeho to bude přitahovat. Ale zase, když se budete snažit být spokojené kvůli tomu, aby on vám dal pozornost, tak to není úplně ta nejlepší motivace. Prostě se chci být spokojená proto, abych byla spokojená ve svém životě. Tečka. Tak to je moje doporučení. Bylo tady několik doporučení pro muže, kteří se třeba dívají a kteří zažívají něco podobného se svojí ženou. Bylo tady doporučení pro ženy. Zaměř se na to, aby ti bylo dobře, abys byla spokojená. Zaměř se na to, aby si případně poléčila svoje vnitřní zranění, které můžou způsobovat, že to, co se děje, to, co partner udělá nebo neudělá, že jak kdyby naroste do šílených rozměrů, i když je to vlastně maličkost. A v tomhle konkrétně je, na tohle konkrétně je zaměřený kurz Láska je tvůj stroj ve vztahu. A nevím, teď tohle video, já ho natáčím 24.3.2022. Dneska o půlnoci končí vstup do tohoto kurzu, o kterém mluvím, Láska je tvůj zdroj ve vztahu. Najdete ho na mém webu denisapalečková.cz. No a pokud se díváte se záznamu, třeba klidně o rok, o dva později, tak se prostě i tak podívejte na web, třeba ten kurz ještě najdete a najdete si nějaký blízký termín opakování. Když doporučuju kurzy,
propojený s tímhle tématem je určitě i přepis limbického otisku. Aktuální nejbližší termín je 1.5. Tak, moc držím palce. Když bych to měla, tak shrnout ten svůj pocit. Já nemám vjem, že by v tom vztahu se dělo něco patologického, něco hroznýho. Myslím si, že to je úplně taková běžná mužsko-ženská dynamika, kdy žena je taková trochu nedosycená, muž by chtěl mít víc klidu. A když se na to podíváme trošku s odstupem, s nadhledem, když vyživíme tu svoji potřebu, žena potřebu pro lásce, ale tu lásku, kterou mám v sobě, muž potřebu klidu, tím, že si třeba dám ty pauzy, tím, že začnu trochu méně pracovat, tím, že si udělám přestávku, než jdu za ženou a tím, že díky tomu mám najednou prostor s tou ženou být naplno tady a teď, tak ona stejně vždycky bude chtít víc, ale bude to celkově lepší. Tak vám všem moc držím palce, tohle video klidně můžete sdílet. Další spoustu inspirace najdete na mém YouTube kanálu Denisa Říha Palečková, kde se můžete i přihlásit k odběru, nebo na mém webu denisapalečková.cz najdete i hezké zdroje zdarma, například 3 klíče pro naplněný vztah nebo zbližovací karty ke stažení. Mějte se krásně a já se budu těšit zase na viděnou.